Kam na střední školu? Žákům 9. tříd a jejich rodičům, kteří stojí před nelehkým rozhodováním, pomohl festival vzdělání a veletrh středních škol, který se na brněnském výstavišti uskutečnil od 22. do 24. listopadu. Tyto dvě akce se až do neděle konají na brněnském výstavišti. Mezi jejich pořadatele patří Jihomoravský kraj, který zde také zařizuje většinu středních škol na svém území. Těch škol je takové množství, že je na každém, jak si vybere. Samozřejmě pro nás jako prioritou je především to technické vzdělávání, protože máme Jižní Moravu, která je, co se týká inovací a těch vědeckých center, jako bych řekl, hodně rozvinutá a trošku nám chybí ty technické obory. Zatímco festival vzdělání byl zaměřený víc na předvádění ukázek toho, co dokáží studenti v rámci školní i mimoškolní činnosti, na veletrhu střední škol se návštěvníci mohli dozvědět hodně o jednotlivých studijních oborech. Naši žáci oboru učebního nástrojář a oboru studijního mechanik seřizovač mají možnost firemního stipendia. Je to poprvé v tomto školním roce, je to velký zaměstnavatel regionu, který jim vlastně nabízí nejenom měsíční finanční podporu během studia, ale samozřejmě vlastně zvýhodněnou výplatu během brigád. Já si myslím, že nám škola dá hodně v tom, že můžeme pomáhat lidem a že nás vlastně naučí pomáhat těm lidem. Chodíme vlastně na praxe do nemocnice celý rok a pak máme ještě souvislovku, jakože praxi celý červen. A určitě bych chtěla pokračovat dál. Máme i hodně odborných předmětů, takže nás vlastně škola připraví na vyšší odborné školy. Tady na veletrhu středních škol a festivalu vzdělávání v Brně probíhá od čtvrtka do soboty taková ochutnávka našich služeb. Je to kariérové poradenství, kdy jsme k dispozici pro rodiče samotné nebo s dětmi nebo i samotné děti, které si vybírají střední školu. A chceme vytvořit takové místo, kde se dá chviličku zastavit, zvážit všechno, co tady slyší, ty informace od středních škol a zohlednit třeba i další aspekty v tom zvažování. Většina deváťáků a jejich rodičů má ještě na rozhodování dost času. Přihlášky musí odevzdat do 1. března. Výjimkou jsou umělecké školy, kde byl termín už 30. listopadu.